Chtěl bych mluvit o krásnu v architektuře, což je ale obtížná disciplína, protože sami architekti se neshodnou na tom, co je krásné, a hledají nějaký kód, který by zajistil, že proporce jejich staveb bude harmonická a krásná. Tohle je matematické vyjádření jednoho z nich, je to zlatý řez nebo také číslo fi. Číslo fi získáme zjednodušeně řečeno tak, že pokud bychom vzali obdélník, který bude mít tyto ideální proporce ve zlatém řezu, tak jeho podíl je právě toto číslo v desítkové soustavě, které je číslem iracionálním, takže nemá žádný konec. V tom je také i jeho půvab a krása. Zdá se taky, že příroda krásném vůbec nešetří, protože v mnoha věcech, které jsou kolem nás, tak to krásu nalezneme. Jedním z takových velmi známých příkladů je logaritmická křivka. Ať už jsou to bouře na planetě Jupiter, nebo je to loděnka, galaxie, všechno, co nás obklopuje, má ze záhadných důvodů právě proporce zlatého řezu a má nějakou souvislost, které úplně nerozumíme. Mnoho architektů, především je velmi známý modulor architekta Le Corbusiera, který vzal lidské tělo, které je také v proporcích zlatého řezu, a snažil se najít geometrický jazyk, kterým potom navrhoval nejenom domy, ale i města a nábytek. Dnes, když umíme pracovat s velkými objemy dat, nacházíme tuto konstantu v mnoha věcech, které nám dříve mohly připadat chaotické, ale z hlediska zpracování statistických dat i velmi dynamických se ukazuje, že tato konstanta je všudy přítomná. Krása je pro nás tak velmi důležitá, že i vesmírné sondy, které vysíláme se vzkazy ke hvězdám, tak nesou to poselství v kráse, protože posíláme fotografie, posíláme záznamy naší hudby. Zkrátka a dobře považujeme krásu za kód a komunikační nástroj, kterými bychom se mohli domluvit se všemi, kteří jsou z našeho světa. Jak už zaznělo, dostával jsem se k architektuře poměrně obtížně, protože jsem architektem být nechtěl. Mým hrdinou byl Nikola Tesla nebo Edison. Zkrátka jsem chtěl být jako oni a vytvářet něco zajímavého pro tenhle ten svět. Možná, že bych ještě mohl říct, že ty kresby nejsou z té knihy, ale aby jsme dodrželi autorská práva, tak jsem poprosil svého 11-letého syna Adama, aby ty obrázky překreslil. Takže když tam budou, tak mi udělil licenci, takže všecko v pořádku. Na té své profesní kariéře jsem zažil mnoho určitých zvratů, kdy jsem svůj osud architekta přijal a jsem jim dneska velmi rád. Když jsem studoval nejdříve pražskou techniku a potom Akademii výtvarných umění, tak jsem dělal zkoušku u významné teoretičky a kurátorky Jany Ševčíkové. A ona říkala, ty máš encyklopedické znalosti, ale vůbec tomu nerozumíš. Ty se ten americký expresionismus musíš naučit na místě. A to bylo po revoluci a já jsem nikde na západě nebyl. A jsem říkal, jak bych to mohl vidět. A ona říkala, no tak my tě tam pošleme na studijní cestu. Tak jsem odletěl do New Yorku a shodou okolností zapomněli v té rychlosti mi zajistit ubytování. A našlo se velice rychle v hotelu New Yorker ve 33. patře. Až o mnoho let později, když jsem si v antikvariátu kupoval vzácné výtisky časopisu, tak jsem dostal dárek a ta obsluha za mnou vyběhla a říkala,
Já tady mám pro vás knížku jako dárek tomu nákupu. Možná by se vám mohla líbit. A ta knížka se jmenuje Nikdo nejde sám, a což je údajně věta, kterou řekl Nikola Tesla v hotelu New Yorker ve 33. patře, kde trávil poslední dny svého života. A já jsem zjistil, že ta architektura je pro mě to fí, ten můj zlatý řez, že můžu ve své práci pracovat kreativním způsobem a že se dostávám k tomu, co jsem vždycky chtěl dělat. Když jsme vystavovali v průběhu covidu v Českých Budějovicích v Domě umění, tak galerii zavřeli. Nám to bylo hodně líto, protože jsme dlouhou dobu tu výstavu s Josefem Duchanem, malířem, připravovali. Tak jsme nakonec postavili periskopy, galerie byla zavřená a vy jste si mohli z toho, ti lidé v těch rouškách z toho náměstí koukali do té galerie a do patra. Zároveň, když jsme stavili budovu centra současného Dux Plus, kde je koncertní sál, a mluvili jsme vždy o tom, že koncertní sál je sám o sobě takovým hudebním nástrojem, tak jsem přemluvil Leoše Válku, ředitele, aby vynesl takový betonový balkon, který byl v té jedné z bočních lodí, ne dvěmi, ale čtyřmi táhly, které by se daly naladit jako struny, aby se na ten dům celý dalo zahrát. A Martin Janíček s Filipem Jakšem, to je právě záběr na Filipe Jakše, jak tam hraje skladbu, která nebyla lecjaká, ale byla to partitura, která vznikla interpretací našeho návrhu domu. Vyzvali jsme také malíře Josefa Duchana, aby se snažil svým citem pro obrazy a pro výtvarno namalovat pocity z hudby, které by se sami staly partiturou. A i své studenty učím navrhovat ne podle typologií, ale podle určitých harmonií, podobně jako když hudebníci skládají hudbu, anebo básníci vytvářejí básně. K tomu jsme přizvali spisovatele Miloše Urbana a většinou architekti, když chtějí ukázat, co navrhli, tak doplní ty své výkresy vizualizacemi. Ale nám se zdálo, že by bylo možné ty domy prožít ještě úplně jiným způsobem skrze jiné umění. A Miloš Urban napsal román, který se odehrával v těch našich plánech, ale my jsme mu tam zapomněli dát knihovnu, protože hlavní hrdina byl knihovník, tak jsme to museli napravit, takže on tam tu knihovnu v tom románu popsal. A my jsme tam tu ilustraci doplnili, takže vznikl takový katalog z výstavy, ale je to v podstatě hybridní román, který se odehrává v tom domě a je doplněn ilustracemi. To je ta moje cesta z té věty, kterou řekl Nikola Tesla, nikdo nejde sám. Snažíme se vždy zapojit do všeho, co děláme, mnoho jiných profesí, aby jsme se od nich inspirovali a naučili se na věci dívat pod jiným úhlem pohledu. Dalo by se tím asi charakterizovat to, co si myslím o architektuře a jak ji navrhujeme. Tohle je návrh realizace vzdělávacího centra v Krkonošském národním parku. Ty tvary toho domu mají svůj protějšek v geometrii Krkonoš. Tam ten, pod tím úhlem takový ten vektor, to je zrovna Sněžka. A tím, že se ta střecha chová stejným způsobem k té vesmírné geometrii, jako ty louky, které jsou ve skutečné přírodě, tak se ta střecha dá používat jako laboratoř ke zkoumání biodiverzity. Uvnitř toho domu jsou potom laboratoře, výstavní prostory, a vše, jak už jsem o tom mluvil, jsme snažili dát do zlatého řezu a zároveň, protože to je environmentální centrum, tak ten nábytek je udělán bezodpadovou technologií. Takže všechno, co tam bylo použito, bylo využito do posledního kousku. Takže celý ten nábytek je z překliškových desek, z kterých nevzniknul odpad. Hudba je pro mě velmi důležitá a jak už jsem mluvil o přístrojích a o Nikolu Teslovi, základním parametrem akustiky je takzvaná doba dozvuku. Je to objem aktivního zvuku
který je přítomný při různých produkcích a vždy je potřeba ta doba dozvuku, aby byla jiná. Promluvené slovo teď je důležitá krátká doba dozvuku, ale třeba pro koncert vážné hudby se ta doba dozvuku musí prodloužit, je důležitá, když je delší. Ten sál v Litomyšli je udělán ze zámecké jízdárny a abychom mohli dynamicky tu dobu dozvuku měnit a naladit ten sál, tak to jeviště se pohybuje v tom prostoru jako píst a tu aktivní dobu dozvuku dokáže měnit. V sále Centra současného umění DOX nejde jenom o tu akustiku vnitřní, ale i vnější. Ukázalo se, že problémy v pražských dvorech jsou v tom, že i když se tam vysadili dravci, takže měli velký problém s orientací, protože ty zateplené fasády těch vnitřních dvorů vytvářely prostředí, kdy oni nemohli lovit. A ze dvou důvodů, jednak protože nám ty domy připomínaly podušky, jelikož se na tom hlavním sále dá sedět, tak jsme je očalounili, ale tím jsme získali i měkkou fasádu a dneska se těm dravcům daří. Je teda důležité přemýšlet nejenom o akustice, která je důležitá pro fungování těch domů, ale i pro akustické prostředí, které je vně, protože všichni živí tvorové, kteří se v tom městě pohybují, a nejsme to jenom my, potřebují jiné životní prostředí a také ho umí jinak číst. V Karlových Varech realizujeme a těšíme se nyní na to, je sál v Císařských rázních pro symfonický orchestr, který je takovým transformerem, takovým robotem, který by se dal možná přirovnat výstižněji ke švýcarskému noži, protože on umí ze sebe vytáhnout různé prvky pro proměnu akustiky nebo pro proměnu scénografie v celém tom sále tak, aby byl vhodný nejenom pro koncerty, ale třeba i pro promítání Karlovarského festivalu. Poslední náš návrh, který byl inspirovaný vodou a energií, je návrh na Národní filharmonii v Praze. Je blízko Vltavy. Jsou to dva sály. Ty sály jsou vytvarovány prouděním vody, lze si to představit jako oblázky. A uvnitř i ta vnitřní hala toho sálu vznikla prouděním kapaly. Důležité je taky říct, protože proudění je energie, tak i ty tvary velmi prospívají ty akustice a zároveň prospívají i tomu, že jste obklopeni tou energií nejenom té hudby, ale také energií té architektury. Když vyjdete z toho sálu, tak jste mohli koukat na Prahu a zase brát energii z toho okolního města a pohybovat se po takovým rampami, které připomínají hudební partitury. To, proč jsem tady dneska, za to děčím soutěži pro nadaci manželů Vlčkových, Kataríně a Ondřejovi, protože si nás vybrali pro realizaci svého hospicu na Cibulce v Praze. Já si myslím, že krása, tak jak o ní mluvím a tak jak já ji vnímám, je velmi důležitá pro uzdravení anebo pro naši existenci jako univerzální hodnota, bez které nechceme mít a nechceme být a uvědomujeme se to ve chvíli, až když ji ztratíme. Celý ten dům by měl být nejenom v krásné přírodě, ale měl by s ní i komunikovat. Když jsem mluvil o tom kódu pro architekty, tak jsem tím neměl na mysli jenom krásu proporcí, ale i vnitřní krásu věcí, které víc cítíme, ale těžko o nich dokážeme mluvit. Umíme je spíš ukázat. Na tom levém snímku jsou vidět neurony a synapse z našeho mozku. Je to z hlediska celého vesmíru nějaká mikrostruktura, která je uložená v hlavě každého z nás. Na tom pravém snímku je
vesmír, tak jak ho dokážeme pozorovat. Je zajímavé, že tam vidíme určitou podobnost a harmonii, jako kdyby jsme byli vytvořeni podle podobného klíče, podle zlatého řezu. Možná proto máme pocit, když se díváme na hvězdy, že jim rozumíme. A to je pro mě to pojetí krásy, kterému rozumím. Prosím, přemýšlejte o tom. Děkuji.